Takže zdarec, dneska si ukážeme, jak udělat green screen v DaVinci Resolve. Klávesovou zkratkou Ctrl+I si sem přetáhneme nějaký video, nejlépe green screen, když jdeme dělat green screen. A pak, když ho už tady máme, přetáhneme si ho na timelineu. Máme ho tady na timeline, jak můžeme vidět, a má to zelený pozadí. A my to zelený pozadí tak chceme dát pryč. A to uděláme tak, že tady dole přejdeme na záložku Fusion, klávesovou zkratkou Ctrl+mezerník si otevřeme tady tu tabulku, tady dolů napíšeme zkratku DK, což znamená delta keyer, to si rozklikneme a rovnou se nám to tady napojí. Když máme tady ten delta keyer, tak na něj klikneme, tady to vezmeme a takhle to jen přitáhneme, pustíme a můžeme jít zase do záložky Edit, pustíme si video a máme to hotový. A to pro dnešní video bude všechno a jestli chcete, tak nám můžete dát like a odběr a podpořit nás v další tvorbě. Moc díky a čau.